Ahoj, já jsem Tomáš Záluský, jsem z Unicornu. Jak jsem už včera říkal, naše hlavní práce je pro CETIN, Česká telekomunikační infrastruktura, kde děláme registr telekomunikační sítě, čili Network Inventory. Já bych chtěl dneska mluvit o jeho takový té špinavý legacy části, která je postavená na databázi. Já jsem tady před 2 lety měl slide, když jsem měl prezentaci o Neo4j, tak si ho Honza Novotný poznamenal, tady tohleto drzí heslo, že naše databáze je naše architektura. Já si myslím, že tohle ten scared výraz asi dneska můžeme z toho všichni mít, protože to už se dneska, myslíme si, že neděje, ale právě, že v těch velkých korporacích se to děje. Takže tohle je věc, která je to část systému, o kterou se prostě starají lidi, jak jsem říkal, který bychom dneska mohli přirovnávat k těm kobolistům bankám, jako v bankách, někde ve sklepě. Já jsem s jedním z nich mluvil o názvu tady té přednášky, on mi říkal, abych to pojmenoval něco jako s dinosaurama, tak mně to přijde pejorativní, já s tím nesouhlasím. Jo? To jsou prostě kluci, kteří jsou zkušený, mají dobrou znalost business logiky, dobře znají imperativní programování SQL-ko a v podstatě jako ani nemůžou za to, že třeba ta korporace jako to třeba nechce tak rychle inovovat, jak bychom chtěli. Ale my jsme to teď inovovali a o tom vám chci tady něco říct. Ten projekt je relativně jako i, není úplně malej, jak je tady vidět z těch ukazatelů, který tady mám dole. Má svoji historii, jak v oblasti toho, kdo byl vlastníkem toho projektu, táhne se od Českého telekomu, jak v oblasti toho, kdo byl dodavatelem, to se týká tam toho našeho českého kraje, kde já jsem nastoupil do Intelisu, potom nás koupil, část jeho koupil Unicorn, proto jsem tady tak jako v tričku Unicornu, přeneseně řečeno. A v podstatě ale za tu historii tohleto zůstalo a tohleto zůstalo. Jo. A jak asi tenhle ten projekt, jak ten vývoj proti databázi, takzvaně proti databázi, jak to vypadá? Je tam omezený počet databází, protože máme vývoj, test, preprot a prot. Jo. To je prostě, to jsou databáze, které jsou spravované tím zákazníkem. Vývojová databáze je zdroj pravdy. To znamená, že vyvine se něco na vývoji a pak se to pomocí nějakých dávek pak dává vejš. Vyvíjí se waterfallem a kdo je z prostředí Java, Java ekosystému nebo IntelliJ produktů, tak je třeba překvapený, jakože ty jako nástroje pro správu databáze tak nejsou třeba takový, jaký by čekal. Testování je složitý a podobně. Nejvíc, ale co nás nejvíc pálilo, bylo právě verzování. Koukám, tady se mi trošku rozhodily ty mezery, ale to snad nevadí. Neexistovalo tam žádný verzování. V podstatě za prvý verzování jako z pohledu trackování změn, co se v tom projektu změnilo, bylo udělané fakt jako dřevně, že se každý den udělal prostě zip všech zdrojáků, který se z té databáze vylili a dalo se to někam na sdílený disk, takže to byly prostě 20 megový zipy denní. A druhý aspekt verzování je právě řízení přístupu více uživatelů, kdy v podstatě existovala nějaká proprietární utilita, pomocí který si člověk ten databázový objekt zarezervoval a fungovala gentlemanská dohoda, že kdo to má v té utilitě zarezervovaný, tak mu na to nikdo jiný nešahá. Ten to potom uvolní na ty vývojové databázy a potom dá do nějaký message, která odpovídá vlastně commit message, tak dá, co se tam změnilo, do jakých to bylo release a jde od toho. Takže pesimistické zamykání. A to jsme chtěli změnit, protože jako ta motivace pro to bylo za prvý, aby bylo méně chyb, za druhý, aby právě mohli lidi pracovat do více releaseů, aby se to mohlo větvit, aby mohli meržovat a podobně. Pak jsme chtěli ten taky tým, aby byl schopný se omladit, protože jako aby z toho nevznikly právě ty dinosauři tady. Takže aby tam chtěli lidi noví přijít, kteří umí s Gitem a nechtějí se učit nějakým proprietárním rezervačním systémem, který jim nikdy jinde k ničemu nebude. A samozřejmě jsme chtěli zavést nějaký průmyslový standard, což je Git, aby to bylo zase něco, co každý zná. A taky, aby všechny změny, které se tam provedou, tak aby byly jasný, kdo je udělal. Protože když někdo porušil gentlemanskou dohodu a něco dal na tu databázi, tak už ho nikdo nedohledal. To bylo docela problém. Takže nějaká jako výjití z anonymity. Takže jaký bylo řešení? Jaký jsme udělali řešení? Tak především se z toho stal normálně projekt, který je na file systému a ten projekt je zdrojem pravdy, nikoli vývojová databáze. Nad tím projektem je postavený, jako je teda v Gitu ten projekt, a když vývojář jako pracuje,
tak pracuje tak, že sice si může vyvíjet na té vývojové databázi, ale to, co tam dal, není podstatný. Podstatný je to, co dal do Gitu, a z toho Gitu se pak vyjedou ty dávky. Potom z toho Gitu se ten projekt je potom jako v GitLabu, to je standardní nástroj pro continuous deployment. Udělali jsme to, že jsme to zdockerizovali, takže celý Oracle 19 jsme dali do, ten projekt jsme dali do Dockeru, taky byla sama, to by byla taky přednáška sama o sobě, ale v podstatě je z toho dockerizovaný image, kde si můžou to lidi vyzkoušet jako i lokálně, takže jako ten problém s tím, že jsou jenom 4 prostředí, tak do jistý míry odpadne. Zavedli jsme tam Liquibase, což je nástroj pro právě zprávu jako historie databází. Tímto zdravím Petra Tota, jestli se kouká, protože tohoto je dílo ne moje, ale asi 6členného týmu, kde jako Petr a Michal Svoboda a ještě já jsme tam jako udělali většinu. A potom se to nasadí na ty jednotlivé 4 další prostředí, které už u toho zákazníka jsou. A v podstatě ta moje část týkala právě toho, jak naplnit tu Gitovou repozitory. Protože jsem tam říkal, že pravda je v Gitu, ale ta pravda za těch 20 let, ta přednáška se jmenuje 20 let bez Gitu, a ta historie byla potřeba nějak zachytit někde. Takže jak tu Git repozitory naplnit, když vlastně máme sadu záloh za těch jako x let, to nebylo úplně za 20 let, ale za míň let i tak. A pak máme sadu těch rezervačních záznamů na té časové ose, kde ty lidi si to jako v lepším případě teda zarezervovali a zase vrátili. A co s tím udělat? Takže první takové naivní řešení bylo, že jsem vzal shell a vemu první den záloh, rozbalím, komitnu do Gitu, pak smažu projekt, vezmu druhý den záloh, zase rozbalím, podívám se, co mi Git považuje za změněný, zase komitnu a takhle postupuju furt dokola dál a dál. To se ukázalo, že jako na první pokus jako jde, ale není to zase žádná sláva, protože za prvý tam byly chyby v těch zálohách. Tady je to, já nevím, jestli je to dostatečně vidět, tady je to tím banerem, ale třeba když byla nedostupná databáze v době té zálohy, tak se místo skriptu ukázala nějaká Oracle chyba, která prostě jako tu historii pak zkazila, protože pak tam byl commit, změna na tu chybu a zase změna zpátky. Takže bylo potřeba udělat nějaké pročištění těch záloh, zároveň se ukázalo, že je taky lepší to nekomitovat hned, ale udělat z toho jako patch soubory a ty soubory si někam schovat a pak je postupně aplikovat, protože se právě ty patch soubory pak dají i nějak analyzovat. Dalším, právě to je ten případ další, v těch patch souborech se třeba ukázalo, že byla zmršená čeština, že nějaká utilita třeba český znaky odstranila diakritiku, takže třeba tyhle ty změny bylo potřeba považovat za, že se nestaly, aby to nekazilo zase tu historii. K tomu mi posloužila docela dobře utilitka Java Diff Utils. To je GitHubový projekt, který vám v podstatě to, co dělá diff, příkaz diff v Linuxu, tak vám dělá v Javě, že máte programátorský přístup k tomu, že když máte dva nějaký stringy, tak je pak můžete porovnat, dostanete z toho nějaký list nějakých patchů a ty potom analyzujete a můžete si s nimi hrát dál. Je to hodně praktický, takže to mi velmi pomohlo. A potom, když už pro ten konkrétní databázový objekt máme tu historii, kde už teda nejsou ty balíčky vedle sebe všechny, ale jenom v ten den, kdy byly změněný, tak mám tam vlastně jenom historii těch změn pro ten databázový objekt a pak mám historii těch zápisů v tom našem interním systému, tak pak právě byla nejlepší úloha spárovat to dohromady, protože vlastně z těch změn se stávají komity a z těch záznamů se stávají pak message těch komitů. Takže potom se to takhle spáruje, no teď tady se mi rozhodily ty mezery, ale v podstatě to nějak k sobě vždycky patří a vznikne z toho ta historie těch změn. Takhle může pak vypadat ten commit, jak vypadá v praxi, kde je prostě jako vidět release, projekt, kam se to změnilo a krásně máme historii a můžeme se tím, když se pak hledá nějaký problém, tak se může opravdu třeba několik let zpátky do toho zabrousit. Ten commit potom, jako tak tolikhle commitu jsem ještě nikdy neměl, teda když jsem jako dělal tak 100 000 commitů, takže to mě docela trošku mě to jako překvapilo. A jaký jsou poslední slide, jaký jsou z toho poučení? Tak především udělejte si nějaký POC, který by měl, jako, na kterém by se to měl vyzkoušet, nějaký proof of concept.
Potom definujte jasně ty hranice projektu, co tvoří ten projekt. Třeba když nějaký ten objekt ještě nebyl jako v tom systému zaznamenaný, tak ho tam neříct zaznamenat a pak to teprve uklízet. A co je asi ten třetí bod, je takový nejdůležitější, jako nedělat šelmostroj, který to všechno přechroupe a vyjede krásný výstup, ale protože to je úloha, která má hodně nejasný zadání a já jsem na začátku nevěděl, co mi čeká na cestě, tak dělat postupní kroky. Takže třeba ty git diffy si dát do těch patchů, je pak analyzovat a vždycky se rozhodnout o tom dalším kroku. A to nám moc pomohlo. Samozřejmě být hodnej na ty kluky, který jako, je to pro ně velký jako skok v ten git, takže nechat je třeba napsat si ty postupy, nějaká ta kuchařka, jak se s tím gitem pracuje, nechat je napsat samotný, to pomáhá, než jim to, jako, než to do nich spát sám. No a eliminovat takovou tu nekázeň na projektu, že si třeba různě tolerovali nějaký chyby, tak ten git to netoleruje, tak prostě ať se to hezky naučí. A to je asi tak všechno. Tak jestli máte nějaký dotazy, za mě je to poslední slide.